Haló? Kilene, kde seš? Kam z nás to zase nechal vtáhnout, ty hovado? Čtečku jsme měli hledat na internetu, jako naťukat to do Google a zkusit třeba štěstí. Jak jsi to pro boha mohl vyložit jako jupí, vezmu úplně nový náhodný magický hodinky, vydám se do podivuhodného místa jménem internet a budu hledat čtečku až přímo v jeho středu. Ty buď taky ztichá. Ještě štěstí, že s námi v ten moment alespoň nebyly holky. A hele, vypadá to, že Terka uploaduje na OneDrive materiály na další díl 90 vteřin. Aspoň se tu nebudeme nudit. S českým dubbingem pro Kingdom Come Deliverance to vypadá skutečně dobře. Tvůrci Marek Pilger a Artur Komňacký již přes transparentní účet vybrali přes 280 tisíc. 100 tisíc dodal samotný Daniel Vávra a slíbil dokonce, že při překročení 250 tisíc pošle stejnou částku znovu. Na dubbingu pracuje přes 50 dabérů a jsou tam taková jména jako Jan Přeučil, Karel Zima či Eva Burešová. CD Projekt Red opouští Konrad Tomaszkiewicz. Ten dělal šéfa produkce Cyberpunku a dělal i vedoucího vývoje třetího Zaklínače. Byl obviněn ze šikany, ačkoliv šetřící komise ho následně shledala nevinným. Sám ovšem z týmu odchází kvůli tomu, že se ho prý ostatní lidi bojí a chce na sobě dále pracovat. Máte rádi prastaré animáky s rozvlněným Mickey Mousem? Vývojáři Fortnite je asi přímo milují. Jinak se snad nedá vysvětlit nový skin Toon Muscles, jenž je nyní k nalezení v obchodě. Jau. Rocket League se na mobilních zařízeních objeví pravděpodobně i v plné verzi. O speciálním sideswipe jsme již slyšeli, ale z informací ze soudního sporu Epiku a Apple vyplývá, že se chystá i plnohodnotná verze. Humble Bundle se v tichosti pokoušel nahradit oblíbené slidery, které z peněz procentuálně určovaly, kolik jde vývojářům, kolik Humble a kolik na charitu. Po silném odporu komunity se ovšem vše vrátilo. You are prepared! World of Warcraft Burning Crusade Classic má již své datum vydání. Přijít má již 1. června a stávající hráči se budou moci rozhodnout, jestli své postavy přesunou do nového datadisku nebo ne. A my se zase přesouváme na konec. Pěkný víkend, ahoj! Vlastně si na to začínám pomalu celkem zvykat. Ale i tak, nebudu vás okrádat o čas. Nebojte, my se z této šlamastiky se čtečkou nějakým způsobem dostaneme a zatím zkuste koukat na nějaké naše další videa. Já pevně věřím, že Terka s Maty alespoň ty další epizody zvládnou, aniž by se dostali do tohohle bordelu. Zatím ahoj.